Další pozvánka by Vidlák 14. května 2024. Dlouho avizovaná a naznačovaná věc se podařila. Zlí zemědělci vysypali před řeporyskou hradnici fůru kvalitního prasečího hnoje. Netruškařili. Pavel Novotný tam má zhruba 20 tun a může se v něm rochnit minimálně až do zemědělského protestu příští středu 22.5.2024. Akci se podařilo utajit. Nikdo nic nevyzradil, nikdo to nekazil a nikdo nedělal nic pro svou osobní slávu. Jméno hrdiny zůstává oficiálně v tajnosti. Ono se to stejně časem provalí. Prosím, spokojte se s tím, že tento závdavek velkého protestu příští týden udělali my, zemědělci. Mimochodem, můžete začít přemýšlet, kdo další naše zlé zemědělce naštval. Do příští středy je daleko a my nesmíme ani naznačovat. Berte to tak, že v uplynulých dvou měsících se nespalo na Vavřínech. První kupka hnoje zemědělce smířila. Agrární komora, zemědělský svaz i my zemědělci si podali ruce. Pak se začaly vyhodnocovat zkušenosti, především ty hořce nabité od našich pravdomluvných novinářů, kteří se zemědělců, kteří upozorňovali na cílenou likvidaci jejich oboru, udělali proruskou pátou kolonu. Dragoj druk, to Vondrovi už nikdy nezapomenu. Taky by stálo za to vysypat mu něco před barák, ale vzhledem k tomu jeho umaštěnému saku i vousu, zdá se, že už to někdo udělal, těsně před jeho focením do kampaně. Jak jsem už psal, netroufáme si vás vyzývat, abyste přišli. Slyšeli jste to už mockrát. Mockrát jste přišli a sliby byly větší než následná realita. Zažívali jste víc slov než činů. Jsme si vědomi, že mluvit a vyzývat už nestačí, ale jak vidíte, pokoušíme se tedy o henty činy. Berte prosím tuto hromádku hnoje u Řeporyjce jako nezávaznou pozvánku. Děkujeme všem, co nám drželi palce, všem, co nám po prvních neúspěších se neposmívali, všem, kteří na nás mysleli a díky kterým jsme sebrali odvahu k činům. Děkujeme všem, kteří pochopili, co doopravdy znamená táhnout za jeden provaz. Děkujeme všem, kteří s námi měli trpělivost. Nic neslibujeme, nevíme, co nás příští týden čeká a jak na nás budou připraveni. Nevíme, co si zase vymyslí vládní spin doktoři, aby se nás pokusili rozdělit, zesměšnit a najít naše slabá místa. Ale jste srdečně zváni. Zemědělci mají velké traktory. Většinou mají i polní kuchyně a jsou schopni připravit opravdu dobré jídlo z opravdu dobrých surovin. Na protestech se nedozvíte, koho máte volit, ale rozhodně se tam dozvíte, koho volit opravdu nemáte. Stejně tak se ani slovo nemění na bodech, se kterými zemědělci do protestů šli. Na prvním místě s velkým náskokem je samozřejmě Green Deal. Agrární komora a zemědělský svaz to budou popisovat v konkrétních bodech, smlouvách a paragrafech. My to budeme popisovat srozumitelně pro vás. Pro Výborného to nebude srozumitelné nikdy. Ten má zemědělství zničit. Nevěříte? Zeptejte se poradce našeho premiéra, pana Křečka. A teď ještě to poslední. Na stránkách my zemědělci se každou chvíli zveřejní číslo účtu. Na pokuty a právní zastoupení. Bude to zapotřebí. Jak jsem psal, minulá kupka hnoje stála 20 mega a ještě nejsme na konci. To jen, abyste věděli, co proti nám stojí. A aby z toho někdo neskoušel dělat aféru, rovnou říkám, že je to druhý účet Institutu Českého venkova, který jsme zřídili právě pro takové účely. Je řádně registrovaný u finančního úřadu a vše, co se z tohoto účtu bude platit, bude proti řádnému dokladu v souladu s účetními předpisy. Pokud se rozhodnete přispět, napište do zprávy příjemci, že se jedná o dar. Institut Českého venkova je schopen také darovacích smluv a začátkem příštího roku bude možné si vyžádat potvrzení o daru pro daňové účely. Držte nám palce. Peklu se už otevírá chřtán. Pravda a láska má už dávno místo srdce břicho, a místo duše tlamu.